Jako ano, já jsem tady byla na praxi ve druhém ročníku. Aha, a co jste tady dělala, když jste tady byla na tak praxi? Tak vlastně starala jsem se o ty klienty, například ráno jsem přišla, šla jsem jim udělat hygienu, některou paní jsem třeba jenom umila, třeba druhou paní jsem osprchovala, potom jsem s nima pochodila, třeba s těmi, co sami si neřeknou, tak jsem s nima chodila po chodbě. Potom vlastně, když některá paní nebo pán nemohl se sám najest, tak jsem je krmila, pomáhala jsem potom jakože s nádobím a takto. A po obědě jsem vlastně s nima zase chodila. A bavilo vás to, to je taková ta klasická otázka, nebo jo, těšilo vás to? Určitě, prostě tím, že studujete tento obor? Určitě, furt jsem byla vlastně s těmi lidmi a to se člověk furt něco dozvídal. Vlastně i ti jakože starší lidé mají všelijaké ty vzpomínky a takové, tak třeba vždycky v té sprše jsme si vždycky třeba s klientami vykládali, jakože co zažili, nebo co by rádi a takové. Ano, jo, to je paráda. Tak jo, děkuji vám.